Dobrý den u nového týdeníku Televize Obr. Hostinné se za poslední roky proměňuje. Postavilo se nové autobusové nádraží, máme krásné koupaliště, probíhá revitalizace sídliště a při cestě do práce obdivujeme pestrou zeleň. Navíc se připravuje rekonstrukce kina, městského parku a dalších objektů ve městě. Zaujalo to porotce, kteří udělují Krkonošskou cenu za architekturu. Ti se totiž rozhodli udělit třetí cenu za speciální počin poprvé nikoli stavbě, ale osobnosti, a to naší starostce města Dagmar Sahánkové, za péči o veřejný prostor. Vítězem třetího ročníku soutěže Krkonošská cena za architekturu se stala horská chata Bučina v Malé Úpě. Už po šesté se v hostinném konaly slavnosti vína, a to opět i s výborným burčákem. Vinotéka Pohoda z Jilemnice přivezla 28. září vína ze dvou moravských vinařství, Krejčiřík a Mikulica. Od 15. hodiny mohli zájemci posedět a koštovat jejich vína ve sklípku pod radnicí. Od 19. hodin pak poslouchat reprodukovanou hudbu, zpívat a také tančit. Na slavnostech vína ještě nemohli posedět a popíjet přátelé jedné stopy. Ti totiž ukončili motosezónu 2024 až 5. října. Sraz byl tradičně na náměstí v Hostinném a ve 13 hodin všichni odjížděli na 70-kilometrovou výšku, která byla zakončena v kempu Pecka u Nové Paky. Divadelní spolek z Nové Paky 3x3 hostoval v Národním domě v Hostinném s komedií 1 plus 1 rovná se 3. Diváci měli možnost vidět celosvětově oblíbenou hru, která je o tom, co se stane, když někdo otevře Pandořinu skříňku. No, přijeli jsme z Nové Paky, jsme divadelní soubor 3x3. Začínali jsme jako 3 ženský, 3 chlapy, teďka nás je asi 8. Děláme si naprosto všechno sami, to znamená kulisy, oblečení, prostě všecko, jsme takový jako všeumělo, máme vynikajícího režiséra, pana Kubu Trnku. No a takže jsme výborná parta, to je hlavní věc, jako, protože nás to opravdu společně baví a je to pro nás, pro všechny, každý má nějaký ty svoje starosti, někdo větší, někdo menší a je to pro nás takový jako únik, taková vlastně léčba, i dá se říct, akorát máme hrozně málo času, protože všichni jsou zaměstnaní, mají náročná povolání, máme tam policisty, hasiče, učitelku a takže prostě toho času je málo, takže se scházíme, jak to jde, tak ten nácvik většinou bývá delší díky tomu, ale prostě žijem tím, no, baví to, prostě je to život. Jo, už jako dávno jsou ty doby, kdy jsme jakože hráli, teď už si hrajeme spolu. No, tak obnovená činnost toho souboru je asi 10 let. Už ten, jinak ten soubor na Nový Pace už je přes 100 let vlastně, ale obnovená činnost tak před 10 lety. Diváci, takže s touhletou hrou bych řekla, že jsme udělali docela trefu do černého, protože se nám prakticky, no nestalo se nám, že by se nám lidi nesmáli, nebo na to, že by někdo někdy odešel. V podstatě máme vždycky vyprodáno, fakticky, a to se až divíme sami a mnohdy máme standing, takže tomu se taky divíme, protože jsme jenom ochotníci, ale dokonce jsme zaujali profesionálního režiséra pana Kettnera, Josefa Kettnera, který by s náma chtěl spolupracovat už delší dobu. Takže to je pro nás velikánská čest, ale máme svého režiséra, který ho milujeme. Ale necháme se klidně samozřejmě poučit od zkušených dalších. Takže diváci na nás reagují opravdu dobře, takže proto to asi taky s chutí děláme. Kdyby to tak nebylo, tak to asi dělat nebudeme. Tak jako jinde ve světě měla komedie v Hostinném úspěch.